pro kresbu pastelem budeme potřebovat mnohem víc pomůcek než pro kresbu tuškou. Už jenom proto, že jsou to pastely a my můžeme mít na výběr jak z pastelů v tušce, tak z pastelů, které jsou v hranolkách. A také si můžeme vybírat, nemusíme kreslit jenom na bílý papír, ale na béžový nebo na spoustu odstínů, které se dají koupit. Já jsem si je pro vás připravila jednotlivě, ale samozřejmě dají se koupit také jako skicáky. A my se teďka řekneme, které přesně pomůcky budeme používat. Já vám je jednu po druhé představím, abyste se s nima seznámili. Tak, já jsem nejdřív ukazovala tady tu krásnou krabičku pastelů. Jak vidíte tady na obrázku, jsou to pastely v tušce a je to značka Derwent. Je to moje oblíbená značka, používám je dlouho. Vidíte na té krabičce, že to jsou pastely používané, že nejsou z obchodu. A to proto, že ty pastely Derwent mají opravdu skvělou kvalitu. Jsou dostatečně měkké a krásně se s nima kreslí, dělají krásnou stopu. Ty pastely v tušce nepleťte s pastelkami, protože pastelky obsahují mastnou složku, takovou voskovou, takže se nedají rozmazávat, kdežto pastely suché se chovají jako křídy a dají se roztírat. A také se dají krásně kombinovat s těmi pastely v těch hranolcích. Tak, to jsou tedy pastely v tušce. A vidíte, že jsou ořezané. Ale na pastely v tušce si nemůžete vzít obyčejné ořezávátko, protože byste je polámali a moc by vám z toho pastelu nezbylo. Potřebujeme speciální ořezávátko. A je to zase ořezávátko Derwent. A je to jediné ořezávátko, které ořeže pastely. Ale ono neořeže jenom pastely, ale také sépiové tušky, které často používám a které je dobré mít připravené. Tady je dokonce zvlášť bílá křída v tušce. A nebo uhel v tušce. To je takové kreslicí kombo. Se kterým pracuji prakticky denně, bez kterého se neobejdu. A samozřejmě, že se vám to hodí, tyhle ty tóny, i při té kresbě pastelem. Takže to jsou sépiové tušky, tmavá, světlá, bílá křída a černý úhel. A ořezávátko. Pokud nemáte ořezávátko, stačí řemeslnický nůž za pár korun. Tak, to máme pastely v tušce, čím je ořezáváme a čím je gumujeme. Čím je gumujeme? Plastická guma. Úžasná pomůcka, která se dá tvarovat, dělit. Z tohohle kousíčku můžete udělat gumy klidně 4 a dá se koupit normálně ve výtvarných potřebách. Je to značka Kohinoor. Bývá někdy v krabičce, já radši kupuju tady tuhle větší. Pak je tady úžasná pomůcka a to je tuška Sudoku. Tu můžete koupit i v trafice. Na jedné straně je tuška, tu nebudete používat. A na téhle straně je měkká pryš, která výborně gumuje. Je to úplně jiná guma, než co znáte z takových těch tužek s gumou. Ty nebrat. A pak tady máme novou pomůcku od Kohinooru. Vidíte, že ta pryš je silnější a je to úplně ta stejná pryš jako v té tušce Sudoku. Takže báječně, úžasně gumuje. A já používám ještě tady tuhletu gumu. To je od Faber-Castell. Má dva konce. Jeden je tvrdý, ten skoro nepoužívám. A měkký, a taky je to skvělá guma, krásně stírá, mám jí moc ráda. Takže teď jsme si řekli, čím můžeme kreslit, jak to gumovat a já vám ještě představím další řady pastelů. Tak, máme tady
sadičku 12 pastelů Soft od Kohinoru. Toa Sondor, to je značka Kohinoru. Jsou to křídy v hranolku. To je takováhle škála krátká. A já osobně doporučuji škály, které jsou větší, kde je třeba 24 tónů. Těch pastelů je mnoho druhů. My se tady představíme jenom některé. Já ráda používám Faber-Castell. To je taková moje oblíbená značka. Ale v poslední době jsem si oblíbila pastely Rembrandt. Tady ukážu takhle jednu tu křídu, je zrovna bílá. Vidíte, že jsou kulaté. A proč jsem si je oblíbila? Když jsou to prašné křídy, tak mají v sobě určitou takovou jako vazkost. Krásně drží, dělají krásnou stopu a jsou i příjemné na dotek. Což některé ty křídy, někdo vám řekne, já pastelem kreslit nebudu, protože já na ty křídy nerad šahám, mě to je nepříjemný na těch prstech. Jo? Takže tohle jsou křídy, které jsou úplně jako mazlivý na dotek a taky krásný na tom papíře, to uvidíte. Když já ještě tady otevřu tu krabici těch Faberů. Tak a tady vidíte, že jsou to taky hranolky, stejně jako u toho Toissonu. A vidíte, že s nima hodně pracuju, že jsou hodně obkreslený. Tak. A ještě je tady pár pomůcek, které je dobré zmínit. Tady jsem si pro vás připravila papírové děrky. Vidíte, že jsou úplně nové. Tak já jednu vyndám, ať se to neleskne. Papírová děrka, taky koupíte v obchodě. A roztírá se s tím ta pastelová stopa. My si potom ukážeme, co se s tím dělá a jak to vypadá. A pak tady mám ještě takovýhle zázrak. A to jsou silikonové roztěrky. Tady vidíte, tam značka, že to je od někud z Číny. Ale dá se to koupit normálně ve výtvarných potřebách a říká se tomu silikonová roztěrka nebo silikonová těrka. A já mám tady ještě jeden takový štětec silikonový, úplně tenký, také z výtvarných potřeb a také je to silikonová těrka nebo silikonový štětec. Tak, a to by snad bylo skoro všechno, ještě bychom si měli říct něco, jak tu kresbu budeme fixovat, tak já používám lak na vlasy, ale samozřejmě můžete si koupit fixativ na pasteli ve spreji. Za mne ten fixativ udělá stejnou službu jako ten lak na vlasy, nebo lak na vlasy stejnou službu jako ten fixativ, ale ten lak na vlasy míň smrdí, takhle vám to řeknu. No a ještě v neposlední řadě připravila jsem různé tóny papírů. Jsou to papíry Canson, které ráda používám, s kterými ráda pracuji. A samozřejmě těch papírů je mnoho druhů, třeba Fabriano a další firmy, které dělají barevné papíry. A já vám potom napíšu, které skicáky si můžete koupit, nebo jednotlivé papíry. A ještě tu mám jednu vychytávku, na které za chvíli začneme kreslit. Kdybyste nemohli sehnat, nebo neměli, nebo nechtěli drahé barevné papíry, pak je tady možnost si koupit balicí papír a kreslit na jeho matnou stranu. No, má dvě strany. Jedna je lesklá, druhá je matná, tak na tu matnou se dá báječně kreslit a můžou na tom vzniknout úplně úžasné kresby.